Vypadni! Pěkně! Ona i to Vemi, i to Sorry zase. Vemi, poukaj to. Ona jak vidí dort se svíčkou konem. Tak Vicky, já ti pomůže, ví? Drží, ať si to spoukne ona. Nafoukni. Jo, hurá! Officially 3 years. No, spoukni si to. No, spoukni si. Spoukni. Jak jí chytou vlasy. Víš, jak se neruje. Taky pomoc. To spoukne. Už nemůže. A tam nedá ruku, Paťo. Dá. Já na ní Denis si nevím. chce svouknout. Kde zapalovat? Kdo ještě chce? Ještě Denis. Dallas. A taky si chci spouknout. Au. Zafoukej, Adam. Dělej, nebo k tomu půjde voda, a udělá voda. No. Zafoukej to, Adam. Tak. David, otevřeš to. Ty koukej, ty to dělá bum. Hej, už to nezapalujte, jo? Ona bude foukat furt. To je jako šampaňský. No ne. Ty kelímky připravte, ne? Já se bojím. To spadne do hlav. Je, to někomu spadne, nedělej. Paťo, Se budou bát. nedělej. To nebouchej. No, No. budete pít. No To pij. je božralý. No pij. Na Denis, pij. Lilince, dejte fakt pivo. Teď kde spadne Lilinka. Stůj, Lili, tam je mokrý. Paťo, dej čepici. Dejte zapalováč. Tady. Pít to, nech ho sedět. Dejte zapalováč. Nadej to na tu hlavu. Pustu, jo?